Takže v důsledku výkopových prací plynárenské společnosti došlo ke kumulaci zemního plynu v jedné ze tří mateřské školky, kde následně došlo k intoxikaci 6 dětí. Tím zemním plynem začaly mít nevolnost, bolest hlavy a jiné projevy. Jednotky požární ochrany prováděly evakuaci celého objektu a další detekci a měření nebezpečných plynů. Po našem příjezdu již nic nebylo naměřeno a tedy celkový počet evakuovaných je 38 dětí, 8 dospělých a celkově tedy 6 zraněných dětí.